Chcete se podílet na zajímavých investičních a stavebních projektech města Hradce Králové? Máte zkušenosti a nápady, které byste u nás mohli uplatnit? Hledáme kolegyně a kolegy na pozice investičních a stavebních techniků, kteří budou připravovat a realizovat rozsáhlé investiční akce, vykonávat technický dozor investora nebo vydávat územní rozhodnutí, souhlasy a stavební povolení. Nabídnout vám můžeme například propracovaný systém rozvoje a vzdělávání zaměstnanců, stabilní zázemí velké organizace a rovněž širokou škálu benefitů, jako například pružnou pracovní dobu, 4 dny zdravotního volna a mnoho dalších. Pro více informací navštivte sekci Kariéra na našich webových stránkách www.hradeckralove.org.